Tohle je skvělý, ale je potřeba pobavit se i o tom, jakým způsobem a jak často zkoumáme psychický zdraví držitelů zbrojních pasů a taky jaký zbraně by vlastně civilisti měli mít možnost vlastnit. Pojďme si ale připomnout tohle. Pro tady tu změnu v minulém volebním období hlasovali téměř všichni politici napříč politickým spektrem. Iniciátoři tohle dodatku reagovali na směrnici Evropské unie, která mimo jiné třeba Česku nařizovala častěji zkoumat psychický zdraví držitelů zbrojních pasů. A ti iniciátoři dodatku si slibovali od té změny, že pak bude náročnější regulovat zbraňovou legislativu. Já kandiduju za stranu Zelených do Evropského parlamentu. Strana Zelených vždycky chtěla větší regulaci zbraňové legislativy a ten ústavní dodatek nikdy nepodporovala. Budu moc ráda, když mě budete sledovat, sdílet a pak hlavně volit.